Přejedeš to pomalu do konce. Hrozně rozděl. Co? Měl. Čím moc se rozbije? Dělej, kámo. Moc se rozbije už na tý mokrý trávě. Teď se rozděl. To je Červený sako. že máte tady ta trubka, jo? Dělej přemo. Neměl říkat, jo? Hele, to je mašek. Píči! Do prdele. Ty vole. To máš brýle, vole. To dělej druhé. Do prdele! To máš brýle, kámo. To máš brýle, vole. Pocem, kam jdeš, vole? Dělej druhý. Jak? Ne, druhý. Jdete vy tři. Ale taky jsem pořád Máš, hej, ještě víc. Hej, ty máš tuhle košle. Kubou jsou nejsi košle. Já mám teplotu. Dělej, vole. Hej. Ser na všechno, vole. Tady ser na všechno. Musí jenom rozdat. Hej, proč jsem nedala tu hubu? Hudbu, oh yeah. Mitch Priest, ty vole. Mitch Buchanan, ty vole. Růčo, pojď sem. Másy, pojď sem. Tohle si nežádá moc velký rozhodně. To už nemusíme. Musíš po nohou, kámo, ty vole.